Čaučko, vítám vás u livestreamu GTA 5 na PC. Haha, hrozně jsem se na to těšil. Pěkně dlouho mi trvalo to zprovoznit, protože jakoby, už jsem to měl jakoby, stáhnutý. To teda bylo asi 65 giga. To jsem stahoval někdy minulý týden. Ale dneska ještě se to muselo celý dekryptnout a to trvalo asi hodinu. Tož byla docela sranda, ale už jsem tady snad si nastavil nějaký věci, tohle to nevím, jestli budu zapínat nebo ne, uvidím, jaký budu mít FPS ve hře. Myslím, že by to mohlo být docela v pohodě, asi ještě vypnu na druhém počítači zvuk, ať mi tady nepípá zbytečně Facebook, srandičky. A tím teda, já teda budu hrát za tím klávesnice a myš, ovladač tady případně mám taky, kdyby to bylo, jakoby se s tím hrál nějak špatně, ale myslím si, že klávesnice a myš bude úplně v pohodě. A takže dneska teda na tom livestreamu budu hrát případně story mod, online si když tak dám někdy jindy a to asi hrát i s nějakýma kámošema. Koukal jsem, že už minimálně dva lidi u mě přátelích na Steamu hrajou GTAčko 5, takže myslím si, že nějaký video z toho určitě jaký bude. Jinak pokud na tohle video koukáte na YouTube, tak si můžete mi dát odběr na Twitchi, občas si něco streamuju, odkaz je v popisku videa a pro ty z vás, co jste teď na Twitchi, nazdar. A jestli chcete, můžete hodit odběr na YouTube. Někde tady pode mnou by čas na kanál. Jinak teda doufám, že ty loadingy nebudou moc dlouhý. Zjistil jsem, že mám už brutálně zaplněný disk. Obzvlášť jako teďka, jak jsem stahoval to jako tu GTA 5, těch 65 giga. Tak mi to pěkně zaplnilo disk. Budu si muset hodně pořídit nějaký novější, rychlejší. Můžu kulky? Jinak teda, jak už jsem říkal ve videu, který jsem hodil včera večer, tak GTA 5 jsem hrál jsem na PlayStation 3, ale tam jsem hrál jenom online, takže příběh vůbec neznám. Nebo viděl jsem ho kousky na YouTube, ale snad jenom asi první 20 minut nebo něco takový. Tak jo, jdeme na to. To se těším, to musím si to ještě trochu upravit. Jo, na zem, hajzle. Šup. Jo, tak šup. Hejbej se, dělej, šup, běž dovnitř. Vlez tam. Tak. Mokni. Můžeme zamknout. Šipka nahoru, jo, to je docela blbý, že jakože musím ještě enter, no to jako to ovládání jako bude trošku zábavný. Možná jako po chvíli, co to budu hrát, si přenastavím ty klávesy. Mám takový pocit, že klidně budu moc to, ještě si nastavení ty grafiky. Protože i přesto, že streamuju, tak ty FPS tady advanced graphic. Všechno schválně. Dáme. Tak. Jo, vypadá to, že FPS jsou v pohodě. Vidím. Tady. Ohoho, spousta prachů. Rychle, tak sprintuj. Ne. 94 000 dolarů, to se dá, 178. Chci ještě víc, nemůžu ještě víc?
na to, že to je safe, tak 178 tisíc dolarů není. A to je nějaký hrdina. Co si budeš hrát na hrdinu, kamaráde? Jo, levej alt. A myší doprava. Jo, dobře. Ale kamaráde, nech ho bejt ti říkám. Přilím ti ruku. Dobře, tak ne. Ale jo, jsem tam musel udělat. Tak sprintuj, sprint, šup. Jo, on je to toggle sprint. Ne, já nechci toggle sprint, počkej, ne. To dá se nastavit, aby to bylo, že musím držet ten shift, aby sprintoval. No, dobrý, tak to zatím necháme, tak prostě. A cover je jak? Rolo, typuju, nebo něco takovýho, ne. Dobře. Ečko. Kvéčko, OK. Uhup. Vylez ven. To by bylo kvéčko, sorry. No. Máčknout. Jo. OK. Rychle kvéčko, tak. Ty jsi dal masku, blbeček, tyjo. Jo, jako tuhle tu misi jsem musel i na tom PlayStationu si zahrát, protože jinak mě to nepustilo do onlineu. A ta už jako hnedka se mi s tou myší míří mnohem líp. I když to je jako i přesto, že ty konzole mají ten auto aim posranej, tak stejně prostě tohle je mnohem lepší. Kde je? Kde tam je? Nějaký další. Tamhle, ha. Headshot. Šup, tak vylez, vystrč rušky. Ne, jsem nechtěl, já jsem zvážil špatný tlačítko, fakt. A já teďka nic moc neříkám, že se trošku soustředím na to, ale... Tyjo, teď jsem malem sejmul, kámoše. Tam to vlítnu před mužku. No já jsem se nevšiml. Jo, on ještě není mrtvej, blbeček. Jo, tamhle je auto. Tak, šup. Já akorát si teďka nepamatuju, jestli já tady budu řídit teďka nebo ne. Ah, shit. I... Rychle, sprintuj. F. Chce asi taky pak předělat na nějaký Ečko nebo něco takového, i když Fko se taky dá. Teďka nevím, jestli já budu řídit nebo ne. Trevor, to je super. Jestli teďka budu muset střílet nebo řídit. Tak nepamatuju. Jo, já myslím, že řídím jako už to Michael. Schválně, jak se bude řídit tady. To bude zase nějaký takový pláštní jako v té čtyřce. A asi jo. Vládám tu kameru a bez ad. Vím, že mezerník bude ručka nebo něco takovýho. To by se mi asi víc líbilo, kdyby se ta kamera automaticky držela jenom za tím autem, ale tak... To přivotáčet, ale tak, jo, tady je zatáčka. Věš. Už, dobře, to se povedlo. jeď.
Trošku se obávám, že ve chvíli, kdy se potká vlak s autem, tak z toho jen takhle jako nikdo neodejde. I když mu to tak jako škrtlo jenom ten zadek, no, ale minimálně to auto by vypadalo o dost hůř. Myslím to asi. To je nějaký sniper. A sakra. Jo, já už si pamatuju tohle, to jasně. No, on totiž... Tady totiž Michael jakoby to, jako se snaží nastážovat jako svoji vlastní smrt. Ach, dobře. Pravit citlivost myši asi. A krom, tady ten blbeček není mrtvej. Dobře, musím upravit ještě citlivost myši. Tak, s tou myší. Patil. Nějak vypořádám. Ne, já jim vlastně možná jenom zdrhnu, že jo. Tak, to bylo intro GTA 5. Mikeův pohřeb. Did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves, so perhaps tady někde i poblíž jako stojí, ne, ten Michael. Tady, to je. Taky srande, to je dívat se na vlastní pohřeb. That you will show mercy to our friend. Koukám to, že jsem měl asi spousty kamarádů podle toho, jako kolik lidí bylo na tom pohledu.